Mám tady rezignační dopis pana bakaláře Martina Večiře na funkci Rady města ke dni 7.12.2017. Tak je potřeba, abychom jako první bod zvolili náhradního radního. A samozřejmě je tu jediný návrh, koaliční návrh, protože samozřejmě je to podle těch poměrů, tak jak jsou zastoupeny v radě, tak je tu návrh na člena rady pana magistra Jiřího Patáka. Pro bylo 19, proti byl 1, zdrželo se 10, návrh byl přesto schválen. Takže příjmy se vlastně jakoby naplňují a přeplňují a musím říct, že pro příští rok ten plán už přesahuje částku, o které se nám mohlo třeba před 10 lety jenom zdát. Je to posunem výkonu hospodaření tohoto státu. Co se týká rozpočtu jako takového, tak rozpočet je z hlediska příjmu výdajů ztrátový, ale to jsme s tím počítali. Je tam dofinancování i z přijatého úvěru a samozřejmě z peněz, které vznikly přebytkem hospodaření let minulých. Kolik jich bude, to ještě 100% nevím, ale myslím si, že jich bude dost. I přesto, že jsme částečně si předplatili úvěr u Komerční banky, letos jsme vydali nic peněz, které jsme museli. Musím říct, že z hlediska financování ten rozpočet samozřejmě je přebytkový a možná, když se pak budeme dívat na další materiál 3C, kdy máme nějaký výhled, který nám říká, že jsme schopni dostat svým závazkům i v těch dalších letech tom výhledu několika let do roku 2023, tak zjistíte, pokud umíte ta čísla číst, a nikoho nechci podceňovat tím, takže prostě ty závazky jsme schopni dostat bez nějakých vážných problémů. Teď jsem dostal informaci, že lyžaři dostanou dotaci na ten areál napadá, že to dopadne ta dotace, že jsou vybráni, což je také pozitivní informace. Chci říct, že i přesto, že investic už tady je celá řada, jsou investice plánované nebo nutné, tak musím říct, že ten rozpočet vypadá velmi nadějně. Z mé strany tím všechno, já otvírám rozpravu, vždycky bych poprosil diskutující, aby řekl, na které to straně a jaké položky se to týká. Děkuji, otvírám rozpravu. Druhý dotaz, tady vidím výstavba bike parku. Můj dotaz nesměřuje přímo k tomu bike parku jako k takovému, ale spíš k těm periferiím, které se to budou týkat. A jak je, tam je, jestli tam bude zajištěné nějaké osvětlení, oplocení, jestli bych se k tomu mohl něco zeptat. Nebude oplocen. Měl být, ale teďka nebude. A osvětlení tam nějaké bude? Prosím? Osvětlení se tam počítá? Osvětlení tam nemáme. Tak zatím to není, zatím je to realizace a pokud samozřejmě bude o to zájem to tam uplotit a udělat tam ty věci, tak hranička na letiku tam je připravená, že asi není problém. Ale na druhou stranu, aby tam zase nejezdili v noci. Jo. Tak já se na to ptám z jednoho prostého důvodu, že je tam to příhřiště a tím, že nebude oplocený ani bike park, ani příhřiště, tak může docházet k nějakým kolizím, čili v případě, že bike park nebude oplocen, aby tam mohli volně vyjíždět a volně vyjíždět, tak bych důrazně doporučil zvážit oplocení toho psího hřiště. Děkuji. Tak děkujem za informace, já bych spíš oplotil ten bike park, to bylo levnější, jako možná. Pojďme dál, máme tady materiál, poslední z těch trojkových materiálů, je to materiál, který se nazývá střednědobý výhled rozpočtu města Trutnova na roky 2019 až na roky 2023. Je to povinný materiál, který je zvolen ke každému rozpočtu a říká nám, jestli jsme schopni splácet své dlouhodobé závazky v našem případě do roku 2023. Když se podíváte na tu tabulku, tak zjistíte, že jsme schopni splácet dlouhodobé závazky. Dalším materiálem je materiál 4B4, to jsou, prosím vás, smlouvy pronájem a dohoda o budoucí koupi s firmou Protivítr. Pokud sledujete tu oblast bývalých kasáren, tak určitě víte, že ty práce tam nejdou dopředu tak rychle, asi jak bychom si představovali nebo jak bychom si přáli. A i z těchto důvodů je tady vlastně návrh na určitou sankci vůči firmě Protivítr. Takže zeptám se dotazy, připomínky k tomuto materiálu. Mně jenom přijde dost jako až výsměch, když někdo teda měl
termín do konce roku 2014. Mně s tomu opravdu vyšlo, myslím si, jako hodně vstříc z toho, co tady čtu. A máme konec roku 2017 a přijde mi jako dopis ve smyslu, tak já jako za to nemůžu, zase mi to prodlužte, podmínky nesplnil skoro žádný. Já samozřejmě chápu, že je nějaká benevolence, ale přijde mi, že tohle už je jako ten návrh ze strany města až jako za hranou vstřícnosti. Tak já se na to pokusím nějak reagovat. Mně se taky nelíbí, samozřejmě tohle to, jako oni stále takhle bohužel chovají ve všech městech, kam přišli, v Dvoře to nebylo vůbec jiný, tam na to uhelném trhu nebo kde to stavili, ten barák. A problém podle mě je v tom, že ten společník, který má většinu té firmy, ten tomu se nechce dávat peníze, evidentně. A ten, co tady je, ten druhý Johan Jan, který to tady jakoby s tou českou částí té firmy se snaží dát dokupy, tak ten by samozřejmě vůli měl, ten vždycky se chová velmi slušně, omlouvá se všechno, ale bohužel ten podle mě není ten, který rozhoduje o tom, kolik peněz bude z Holandska sem do České republiky. A problém je v tom, my můžeme být ostřejší, já jsem navrhoval ostřejší sankce, ale problém je, jestli teda chceme, aby to skončilo tak, že na našem pozemku zůstane barák, který skončí nám rozestavený, a my tu bytovku pak budeme za městské peníze dodělávat a snažit se ji prodat. Já už jsem to jednou zažil, tohleto. Na Zelený louce, jestli si vzpomínáte, byt 0,3 euro byt, nikomu nepřeju zažít ta jednání, co se stalo, když zkrachovala ta společnost a ty chodili těch subdodavatele všichni za mnou, abych jim vyplatil část těch peněz. A bylo to od pláče až k vyhrožování, až se muselo volat kolikrát policajty, aby je vyvedli, protože samozřejmě ty lidi byli zoufalí, kteří do toho zahučili. A chci jenom říct jednu věc. Máme samozřejmě na výběr, jako já nechci nikoho přesvědčovat, tady je to vadí taky úplně stejně tohle to. Já bych už nejradši jako vzal jako Rakousko na přistavím na holou, takhle se to nedělá. Ale problém je v tom, že jestli chceme teda je tlačit, aby to dostavili v nějaké podobě, aby to bylo prodejné. A já bych byl rád, kdyby tohle to jsme i přes veškerý ty věry, které tu máme, tomuhle směřovali. A nebo jestli řekneme, teď je ten správný okamžik, tak se zbalte, vypadněte a ta konstrukce zůstane naše. Já si to nemyslím. Já si myslím, že je potřeba ještě s tím chvilku bojovat. I za cenu toho, že prostě nám to bude připadat jako opravdu trapný, je to připadá taky velmi trapný, já už se nechci ani s tím hlavně scházet, to připadá opravdu velmi, velmi nefér to jednání, jo, a, ale je to na tom, jestli to chceme zaříznout, nebo jestli chceme ještě pokračovat. Vončím jiným to není v tuhle chvíli. Oni chtěli odpustit vlastně, posunout termín a odpustit všechno. Nakonec jsme se domluvili na těch 10%. Já tomu rozumím, že ty jednání jsou nepochybně složitý a je furt lepší mít něco než nic. Akorát jenom upozorním na jednu věc, která by mohla být precedentem, že vlastně tady ukládáme jim teda pokutu 260 000. Přičemž po nějakých x materiálů dál vlastně od smluvní pokuty pouštíme. No. Takže právě proto, aby nevzniknul nějaký precedent, že tady tím jsme uložili pokutu, oni se pak na tom neutočili, zvlášť když říkáte, pane starosto, že oni na ty peníze jsou hodně opatrní. No, já na to zareaguju, my opouštíme pokutu tam, kde se splnily ty věci. Jo, když se neplní, tak samozřejmě je potřeba sankce. Já bych tady na ty návrhy, které tady padají z pléna, já si myslím, že to může být při dalším jednání, pokud nebudou plnit. A tak dávám jenom takový námět, jestli by nestálo za to, aby vedení města se s těmito lidmi sešlo a vysvětlilo jim to, co tady pan starosta přednesl, že ten záměr je takový, řekněme, není úplně radikální a že tady jsou nějaké možnosti, které tady byly nastíněny. Myslím, že by to prospělo k uklidnění situace v celé oblasti. Děkuji. No, já to řeknu jinak. Jako to, co jsem viděl, tak mi připomíná scénu z Hoří má panenko teda. Jako, no. To teda po mně nemůžete chtít, tohleto, a navíc, jako já jsem, to nebyla naše akce, mimochodem. Jo, a já fakt jako nebudu řešit problémy, které tam akumuluje někdo jiný a prostě pak to vybuchne. Prostě a navíc si myslím, že my komunikujeme, já jsem navrhnul těm lidem, ať klidně přijdou, ale přijdou sem. Ne, že prostě budou u piva vysvětlovat prostě názory a každý se stoupajícím počtem piv, ty názory budou prostě horší a horší a neřešitelnější a neřešitelný. Takže já jako samozřejmě jednám s panem Kovaříkem, jednáme s ním, byl tady a to je pro mě záruka, protože on je představitel toho spolku, je to záruka toho, že se to může podařit, ale je to na něm v tuto chvíli. My mu ty podmínky vytváříme a pokud to dopadne, tak vy se to dovíte tady, že zrušíme usnesení tohle zařízení
to s tím se musíme vypořádat a rada to pronajme na nějakých podmínek, na kterých se dohodneme. To se taky dovíte. Jo, to je výsledek toho, co se může teďka dít. No, já si na to můžu ještě trošku zareagovat, tak jako samozřejmě asi bychom slyšeli různé názory od zákazníků městské hromadné dopravy. Já taky slychávám různé názory. A mě nejvíc štve, když nechodí ty strojky, protože to unikají peníze, to teda to si řekněme na rovinu, že to já vidím jako největší problém. A pak další problém, když ten autobus prostě nepřijede v ten časový interval, kdy má přijet. A samozřejmě, ale já jsem všem lidem, kteří vždycky tohle začali říkat, říkám tak konkrétní linku, kdy to bylo, jak kde se vám dostalo, protože bez toho se nedoberem konce. Tak já myslím, že ty problémy, které popsal pan starosta, tak jako já mám s tím zkušenosti nějak podobné vidět, že pan starosta často jezdí MHD, takže to může, že to může posoudit. Ano, ale já se chci spíš zeptat na to, že my tady uzavíráme teda tu smlouvu na 10 let. Je-li to standardní doba, nebo je-li to nějaká prodloužená doba, jakou jsme měli předtím tu smlouvu? Taky na 10 let, nebo? Já poprosím pana tajemníka, který připravil. Tak k tomuhle na úvod, v podstatě dřívější smlouva byla uzavřena v roce 2007, byla na dobu neurčitou, nicméně díky vývoji evropských právních předpisů byla omezená platnost všech smluv na 10 let, čili letošním rokem musela skončit ta stávající uzavřená smlouva a desetileté období je to období v podstatě nejdelší, na kterou tu smlouvu lze uzavřít. Samozřejmě my jsme při tom výběru nebo při tom vyjednávání těch podmínek brali v úvahu i udržitelnost toho projektu na získání té dotace na ekologická vozidla, která nám je tuším osmiletá, pane řediteli, je to tak? Pět let. Nicméně za těch pět let jako nějakým způsobem ta vozidla budou ještě v optimálním stavu, čili využili jsme tu variantu desetiletého kontraktu, tak aby byla tady nějaká stabilita. Já bych teda využila toho, že je tu zástupce společnosti, i když to samozřejmě přímo nesouvisí s tou smlouvou, ale ráda bych tu vyjádřila názor nebo zkušenost mnoha mých známých. A chci, aby to tady zaznělo, že rozumím tomu, že nikdy nebude spokojenost všech. Rozumím tomu, že i tyhle ty podmínky dopravní jsou nějaký kompromis možného. Ale opravdu hodně mi vadí, když znám několik lidí, kteří psali z konkrétní stížnosti na Osnado nebo teď Arrivu. Konkrétní linky, konkrétní řidiče, konkrétní problémy, vůbec žádná odpověď už nepřijde. A zažila jsem to dokonce, že podle jízdních řádů měl přijet autobus, který má plošinu pro vozíčkáře, nepřijel. Večer, poslední spoj. A arrogantní sprostej řidič tam toho člověka na vozíku v zimě nechal a ještě mu nadával. A na tohle to přišla taky mimochodem stížnost, na kterou Osnado vůbec neodpovědělo. A tohle mi opravdu vadí, protože si myslím, že tohle jsou základní služby, které by to pro ty občany měly být. Já jestli na to můžu zareagovat, tak je samozřejmě potřeba psát kopie sem na město těch stížností. Já se vždycky těch lidí ptám, a kdy se to stalo, na jaký to bylo lince, v kolik hodin to bylo. Jo, ale nemůžeme tady argumentovat, že před třemi lety se stal nějaký takový problém. Fakt jako je potřeba, aby to psali nejenom teda na Arrivu, když teda mají tyhle zkušenosti, já je nemám. Mě teda odpovídá Arriva na všechno, ale je to možná díky něčemu jinému. Tak jako když prostě ty kopie sem budou chodit, máme tady odbor, který za to je zodpovědný, no tak jako samozřejmě pak můžeme řešit konkrétní stížnosti, ale že o nich nevíme. A víme, jedna paní, mě taky tuhle potkala jedna paní, říkala, no já jsem vám chtěla říct, že ten autobus mi nepřijel, nebo je tam našel strojek, říkám, paní, řekněte mi, kdy to bylo, na jaký lince, v kolik hodin, a budeme to řešit. A bylo to na MHD nebo linkový? MHD. Jo. Je to opravdu takhle těžký posuzovat, abychom vám odpověděli, jak říká pan starosta, je potřeba na nás kopii. Paní jsem přiměla, aby napsala stížnost. No. Protože my, když jsme měli nějakou stížnost, tak jsme si to s panem Jandou vždycky vyřídili. Já jenom, jestli bych mohl reagovat, já si osobně nejsem vědomý žádné stížnosti za poslední období, že bychom neodpověděli v zákonné lhůtě 30 dnů na tu stížnost. Pokud je tam opravdu uvedený konkrétní den, kdy to bylo, tak se snažíme to dohledat. Pokud je to stížnost stylu, že nám někdo akorát nadává s řečníkem a není tam uvedený konkrétní datum, tak samozřejmě na to reagovat věcně nemůžeme. Nicméně, jelikož i v současné pozici veškeré stížnosti chodí přeze mě, tak za poslední půl rok ohledně MHD Trutnov neevidují ani jednu zemi. Bylo to kazok, ty tam to opravdu posílají,
Rybavý Turní Čechy má na stránkách přímo formulář na stížnosti, který vlastně chodí přes statutárního ředitele, takže tam ani není možnost z našich interních postupů, že by to zůstalo toho ředitele v obecce. Můžu si to klidně navrhnout přímo, že do těch bezplatných podmínek bych dal do budoucna příslušníci městské policie Trutnov a příslušníci policie České republiky. No, ale já bych jako to nedělal v tuhle chvíli, já bych o tom rád se ještě pobavil, jako, protože já si nemyslím, že je to úplně dobře tohle. Protože který policisti v civilu budou jezdit tím autobusem? Ty, co jsou ve službě, nebo ty, co nejsou ve službě? Měli ve službě, je to ze zákona o policii České. Tomu rozumím, je uniformovaný. Nemusí být uniformovaný. No. Ale policisti, kteří uniformu nemají. No a proč by měli policisti mimo službu bez uniformy jezdit na darmo ve službu? Případně toho mohou, no, strážník taky jede třeba. Není cený, ale už mají to z pravomoci, já jsem proti. Znamená to o pravomoci, že vlastně může pomoct, ale povinně ze zákona poskytnout součinnost. Čím víc lidí bude jezdit za dálnou městskou dopravou, tím bude dražší. Takže budeme hlasovat o námitce pana zastupitele Ondráčka. Že to bylo zmáteční hlasování. Po zaznění zvukového signálu. To už bylo. Tak a teď budeme hlasovat o tom původním návrhu. Takže prosím, budeme hlasovat o původním návrhu, tak jak máte předloženo. Takže materiál číslo 14 vydáváme také obecně závaznou vyhlášku, tentokrát s číslem 6/2017 a týká se provedení speciální ochranné deratizace kvůli přemnožení hlodavců potkana obecného na celé území města Trutnova. A tato vyhláška stanovuje pouze termín provedení, to znamená od března do dubna příštího roku, tak aby byla zajištěna co největší účinnost na co největší ploše najednou. My jsme už o této vyhlášce seznamovali veřejnost v Krkonošských novinách a v Mladé frontě a dále bude upozornění ještě otištěno v radničních listech, na Facebooku, na webových stránkách našeho města. A je to vlastně povinnost každého majitele objektu, aby tuto deratizaci provedl. K materiálu otvírám diskuzi. Nějaká kalkulace, kolik bude ta deratizace stát, jestli tuším. Bude hradit každý vlastník objektu? Každý sám. Město nebude přispívat. Ne. Je to v zájmu každého vlastníka objektu, aby tam ty hlodavce neměly. Děkuji za slovo. Úplně na úvod bych, už vím, že to je trochu klišé a třepeme se tady s tím stále jazyk všichni opoziční zastupitelé, ale takovýhle obsáhlý materiál dostat tak krátkou dobu před zastupitelstvem je opravdu nehoráznost a žádám, jestli by opravdu se při takto obsáhlých materiálech nemohlo zvážit ty materiály dodávat dříve minimálně 14 dnů před zastupitelstvem. To je první dotaz. A druhý dotaz je v zápětí. Je tady vypracovaná úplně úžasná analýza, dále jen analýza. Je to na stránce nevím kolik, protože to je číslované nepřesně nebo podle materiálu. Je to asi třetí list. A na té analýze teď nehodnotíme její obsah. Je zvláštní to, že po ní není nikdo podepsán. Ale jak máme tedy vědět, kdo za to nese zodpovědnost, za ta data, která tam jsou? Jak si máme být jistí, že se to zakládá na pravdě? Děkuji za odpověď. Tam máte napsaný vlastně hnedka na úvodní stránce, kdo zpracovával ten materiál. Jsem to já, pan magistr Hlíza. Co se týče toho, že říkáte, jestli je to na pravdě, máte k tomu přiložený znalecký posudky, ten, vlastně ta analýza vychází z údajů, které uvádějí ten znalecký posudek. Já nerozporuji obsah té analýzy. Mě zajímá, proč tam není uveden autor a kdo je autorem té analýzy. Děkuji. Znovu říkám, autorem v podstatě analýzy, včetně toho materiálu, včetně té analýzy, máte napsaný hnedka na úvodní straně toho materiálu.
Dobře, jinými slovy máme vzít za to, že vlastně tu analýzu vypracoval pan Líza a pan magistr Čelenský. Ano. Dobře, děkuju. Já se přiznám, že ten materiál je skutečně zajímavý a napadá mě k tomu spoustu věcí, ale to, co mě napadá nejvíc, je právě ta, že se tady říká, že uvedená smluvní pokuta je sice dle obchodního zákoníku promlčena. Ta smluvní pokuta teda měla být ve výši 5,5 milionu. Pravděpodobně došlo k tomu, že když 28.4. byla plánovací smlouva uzavřená do roku 2012, promlčecí obecná lhůta jsou 4 roky, takže v roce 2016 teda se stalo to, že ten smluvní pokuta vyprašila a je promlčená, jestli tomu rozumím správně. Nikdo se k tomu vyjádřil, že to může promlčet, nebo to prostě se stalo nepovšimnutím, prostě se na to jako zapomnělo, to by mě docela zajímalo, protože 5,5 milionu korun to je docela dost vysoká částka. Tam máte napsaný, že z hlediska obchodního zákoníku ta smluvní pokuta je promlčená, pokud v podstatě nedojde k uzavření té dohody o narovnání a bude se na to pohlížet jako na nepovolenou veřejnou podporu, tak tam je promlčecí doba 10 let. Takže to ještě není v tomhle tom kontextu promlčené. Dobře, jasně, podle obchodního zákoníku je to teda promlčené, a podle z hlediska veřejné podpory to promlčené není. Nicméně, kdybychom my teďka chtěli teda vymáhat tu 5,5 milionů smluvní pokutu, tak už to promlčené je a už to prostě vymáhat nelze, jestli tomu rozumím správně. Pokud by město přistoupilo k vymáhání, tak by přistoupilo k vymáhání nepovolené veřejné podpory. Dobře, takže my budeme vymáhat tu nepovolenou podporu, veřejnou, teda nepovolenou podporu, a budeme ji vymáhat po kom? Je tedy návrh, aby se uzavřela dohoda o narovnání, ta pokuta se nevymáhala. V podstatě ta analýza vychází z toho, nebo z té analýzy vyšlo z toho, že když to město nebude vymáhat, tak na tom nebude tratit. Pan starosta. Já teda tomu se svým laickým pohledem na věc bych chtěl říct pár věcí. Víte, ono, je to potřeba se podívat na to celkově, nejenom co si vyberete. Jo, ono to je samozřejmě strašně obtížný materiál a jako říkat, že město přišlo o nějakou pokutu, kterou podle mě by stejně nikdo nezaplatil, a já vám řeknu proč za chvilku. Tak prostě to fakt jako je možná, to slyšejí jako lidi, kteří si mysleli, buchy, co se tady nestalo nebo stalo, ale já znovu se vrátím k tomu případu, proč to takhle bylo. Já teda samozřejmě tady omlouvám to, že někdo třeba nereagoval dřív. To jako samozřejmě na to já teda jsem už reagoval a reagovali ještě ostřeji, ale bohužel. Nicméně situace je taková, že my jsme se tehdy zavázali, že samozřejmě ta společnost bude stavět ty domy, ale my budeme stavět ty silnice. Přišla hospodářská krize, společnost přestala stavět domy a my jsme přestali stavět silnici. My jsme tu smlouvu taky nedodrželi, mimochodem. Tam jako je potřeba se na to dívat tímhle pohledem. Jak město nedodrželo tu smlouvu, tak samozřejmě ten dodavatel, ten nemohl, ten nebyl zájem o ty domy. A my jsme přestali stavět ty silnice, to je pro koho je budeme stavět, pro koho budeme vydávat ty peníze. To, že se to řešilo později, to je jedna stránka věci, a to samozřejmě s váma souhlasím, že se to mělo řešit dřív. Nakonec my jsme na to reagovali v okamžiku, kdy jsme zjistili, že prostě plánovací smlouva může být problém v tomhle v tom. Ale je potřeba se na to dívat komplexně, nejenom tak, že město mělo vymáhat, ale oni taky mohli vymáhat, protože my jsme tu silnici nepostavili. My jsme tu smlouvu taky porušili. Rozebírat tady tenhle materiál, jako kdyby jsme seděli někde na schůzi lidí, kteří to dělali, tak bych tomu rozuměl. Na zastupitelstvu to považuji za pitomost. Buď víte, o čem to je a nechcete to podpořit, a tomu já rozumím, anebo prostě to chcete podpořit, a tomu taky rozumím, tak rozhodněme hlasováním a nechme si to. Jako na tomhle teda, já nevím, co chcete získat, jestli politický body, no je mi líto, to teda opravdu já to tak nevidím. Já dám technickou, pan Ondráško. Jenom upozornit, že v podstatě za posledních 15 minut se nám zasnutí kar změnilo zhruba 25krát, jo. Takže tam je, že koukám na tu tabuli a zasnutých karet se nám tady za posledních 15 minut změnilo ze 17 na 31 asi 25krát. Tak aby nebyl nějaký problém, jo. Že v podstatě je nás tady chvilku 17, chvilku 21 a chvilku 31. Dobře, děkuji. Paní zastupitelka Čišková. Jo, dobrý den, já nevím, jestli to mluví teda. Já jsem chtěla reagovat teda tady na kolegu Sobotku. Společnost
InService, teda, já jsem už teda 4 roky v důchodě, ale pracovala jsem teda v pozici teda nějaký na společnosti BAK a ve svý v podstatě InService vlastní stavební společnost BAK AS, ale v roce 2008 už tu společnost, co vy říkáte, dávno nevlastnili teda majitele Dilaku, což je třeba pan Rufr, teda, a navíc tam vůbec nepracoval pan Fischl. Už tu společnost vlastnila rodina Pečenková, která teda je úplně hodně jinde, takže to opravdu je, se jedná úplně o něco jiného, než vy asi spojujete Dilak a InService. A jenom poznámku na okraj, tam se opravdu, když jsem končila teda pak ve své funkci, což bylo po roce 2009, kdy stavebnictví zasáhla obrovská krize, tak se stavěl ten třetí dům. My jsme těch 15 bytů prodávali 3 roky, takže ta ztráta na tom byla úžasná, to vám ani nemůžu vyčíslit, tak byla obrovská, protože ten objekt se musel udržovat a prodávali jsme 3 roky 15 bytů, takže jenom jakoby na okraj, že skutečně na vysvětlenou, že to ne... No, já do toho zasáhnu, já si vezmu chvilku řízení schůze. Já bych vás chtěl, pánové, upozornit. Nenuďte mě použít ustanovení jednacího řádu, který vám dá 2 příspěvky po 5 minutách. Jako, buď se zeptejte, říkejte to tak, ale do kolečka prostě to je opravdu už jak někde jinde. Tak jako, já tomu rozumím, tomu vašemu přístupu, ale nehodlám se tady účastnit té komedie. To není diskuzní klub tady. Já bych prosil klid, jako hlasme se do rozpravy. Pan zastupitel Anderle. V tomto případě spolu asi výjimečně nebudeme souhlasit. Já si nemyslím, že to je komedie. Pokud máte pocit, že předsedáte komedii, tak je to docela smutné. Já tedy vám něco řeknu. Jako, buď teda se budeme bavit jako dospělí lidi a budeme to respektovat, ale to říkáte, že nepodepsali, oni se podepsali tady na ten materiál dopředu, že to dělali. A jestli to neumíte přečíst, je mi líto. Fakt je mi to líto. A neopakujte pořád tu samou věc. Opravdu ne. A to opravdu jako, takhle to nejde. Jako, buď teda, rozumím tomu vašemu otazu, rozumím tomu návrhu, to je v pořádku, ale prostě jasně řekli na začátku, že to tam psali oni. Tak a je to tady v úvodu toho materiálu, tak to neopakujte. Děkuji. Pan zastupitel Sobotka. Je dobře, že to bylo řečeno, protože to je to, co jsme chtěli slyšet. Abych se chtěl spíš zeptat teda ohledně té analýzy, aby jsme se teda natočili v kruhu a pak už je to poslední otázka, prosím, vydržte to. Jak teda nějakým způsobem jste se vypořádali s tím článkem, když vy tvrdíte teda, že město je v prodlení, že tady ten článek odkazuje de facto na to, že město má plnit s ohledem na postup výstavby bytových domů žadatele. Tak jak jste se s tím vypořádali, když teda říkáte, že jsme v prodlení, protože v té Milbergerově prostě nebylo ani kopnuto, tudíž podle mě, samozřejmě, ale jsem laik, takže podle mě, když nebylo začato se výstavbou bytových domů, tak ani nemuselo město plnit s tím, aby stavilo komunikaci v ulici Milbergerově. Nejsem si vědom o tom, že bychom tam napsali, že město je v prodlení, my jsme napsali, že město neplnilo, což je rozdíl. To je základ. A teďka to, co říkáte vlastně, jak by těch 80 tisíc v těch zásadách, těch 80 tisíc té dotace. Nikdo vám ho nebere. Aby se pak neříkal, že jsem ten nejhlučnější a nejhlasitější tady, jak se to půjde. To bude stejně. Těch 80 tisíc, to je dotace a v podstatě město za to nic nezískává. Tady je to kupní smlouva, kdy my budeme kupovat ten pozemek a získáme za to nějaký pozemek. To jsou dva úplně jiné instituty. Kupní smlouva a veřejnoprávní smlouva o dotaci. Mě to nehlasuje, prosím. Mačkáme to. Jako... Tak, co bude s těma kartama tady? Co bude s tím hlasovací nařízení? Můžu vědět? Ne, nic takové. Máme skrutátorky. Já si převezmu řízení. Máme skrutátorky tady na hlasy. No, je přihlášeno 1.30.
Takže pojďme, zkusíme ještě jednou hlasovat, dát to na jiné, na příští zastupitelstvo. Takže pozdravím tuto signál, budeme hlasovat. Takže pojďme dál, zkusíme ještě udělat materiál 16. Já bych poprosil, abyste si vzali ten nový materiál, který jste dostali na stůl. A je to o tom, že víceméně jedná se o společnost Inženýr Krkonoše, která pro nás organizovala výběrové řízení na UFO, na nábytek. A vzhledem k tomu, že to výběrové řízení bylo napadnuto, výsledek té soutěže byl napadnut, a ÚOHS tehdy prosazoval větší transparentnost nad, řekl bych, jak bych to nazval, spořivostí nebo prostě nejnižší cenou, kterou jsme tam upravili, vyčítelná, my jsme upravili evidentní početní chybu a soudy prostě na to už slyšet nechtěli, protože ten zákon je tak složitý a tak se měnil, dneska by to dopadlo úplně jinak samozřejmě, tak je to tak, že my chceme po inženýringu náhradu škody, která vznikla. A teď je otázka to, jakou cestou se vydáme. Já bych poprosil ještě mě chvilku poslouchejte, pak udělám zastávku. Jestli se vydáme tak, že budeme říkat, že dotace je nároková, tam, že už jsme ji získali a pak jsme museli vracet, nebo že si nemyslíme, že je to úplně tak nároková záležitost ta dotace, ale rozhodně, co je nárokové, tak je to ta pokuta, kterou jsme dostali od ÚOHSu, těch 50 tisíc. A teď jde o to, že jsme vyjednávali, a proto ten materiál máte i tady dneska, jestli teda nezlomit tu firmu na poloviční řešení, samozřejmě 50 tisíc za pokutu na ÚOHS a půlku z té pokrácené dotace. Já teda osobně si myslím, že bych hlasoval pro kompromis, protože pokud budeme trvat na všem, tak může se stát cokoliv a nemusíme mít vůbec nic. V tomto případě já dokonce si myslím, že když se tam soudí, že nebudeme mít nic. Jo, že si myslím, že bychom měli přistoupit na tu poloviční část, tak aby jsme se podělili o tu dotaci a získali zároveň tu 50 tisíc pokutu. Tak, otvírám rozpravu, pan zastupitel Ondráček. Děkuji. Já bych kolegy a kolegyně odkázal na ten materiál, který nám byl teď dán na stůl, a pokud se podíváte na ten materiál úplně na poslední straně, poslední odstaveček, The Engineering píše v podstatě, že za jakých okolností je připraven zaplatit uloženou pokutu a po případě další, tak tu vidíčku. Současně s tímto návrhem od vás očekáváme v dalších letech vytvoření pracovních příležitostí pro naši společnost v čerém širokém spektru našich činností. Tak. V podstatě připravte pro nás tak, aby jsme se nakrmili a my vám to zaplatíme. Vrchol arogance a drzosti a vážené kolegyně a vážení kolegové, jestli se inženýry Krkonoše tváří jako firma, která umí pracovat a ten spor se tady vede a bohužel, já jsem ho vést takto nechtěl, ale šlo o spor, který tady byl, takže jsme říkali, ať rozhodl někdo jiný a rozhodl tak, že ten výsledek teďka znáte, tak ať inženýry Krkonoše zaplatí všechno, co má, prostě bych má nic. A jestli se chce soudit, tak ať se soudí. Už se to tady leče asi 4 nebo 5 let. No, tak se to prostě holko leče o další rok díl. Ale my chceme po nich, aby zaplatili v podstatě to, co ÚOHS konstatoval jako zavinění. A je jasně napsáno, že zásada transparentnosti musí dostat přednost i před případným hospodárným vynakládání veřejných prostředků. A víme, o co v té době šlo a dostavil zde v minulé volební období. Víte, jak se ten spor zde vedl. Tak já na to budu reagovat. Já si myslím, že to je právě to, co dneska neplatí vůbec, jako na druhou stranu zase. To platilo v té době, možná chvilku a možná vůbec. Já nevím, to už se dneska v tom nikdo nevyzná. Tahle věta je ptákovina. Já nevím vůbec, jak se tam dostala k vám do toho materiálu. Prostě to, že to někdo napíše, jako... Ale tak jasně. Tak jako chcete ty prachy, nebo je nechcete? No všechny nedostaneme. To já vám můžu garantovat, že nedostaneme nic, když budeme chtít všechno. A vy budete první křičet, že jsme přišli o ty peníze zase. Vy, speciálně vy, budete křičet. Tak my vám tady dáváme návrh, že jsme se domluvili, že velmi těžce nárokují peníze, které jsou pokrácení dotace. Mimochodem, ÚOHS jasně řekl, že ta rada to nemusela vůbec udělat. Rada říká, že to udělat musela. Tak jako kdo se v tom vyzná, v tomhle v tom? Proč to teda ta rada udělala? Proč nám pokrátila tu dotaci?
Na základě toho, že se neumí dohodnout ÚOHS s regionální radou, nebo že regionální rada se bojí ÚOHSu, bojí se těch věcí, které probíhaly na jiných krajích, kdy pozavírali půlku regionálních rad soudržnosti. Tak jako to si nalejme čistého vína, jak to je. Já si nemyslím, že dotace je nároková. Právníci říkají, že v případě přidělení už nároková je. Ale když takovýhle úřad, takovýhle orgán, bez toho, aniž by to zdůvodnil, nám než pokrátí 300 tisíc, pak to sníží a neřekne proč, tak já tomu důvěru teda nemám, že to je nároková záležitost. Nemám. A pokud jako chci ty prachy, a já je chci ty prachy, těch 50 tisíc chci minimálně, a když někdo nabízí, a sice blbě, jako to jsme tady zažili mockrát, všichni víte, že samozřejmě takhle to nefunguje, že nedostanou nic, to si řekneme na rovinu po tomhle to. A nebo budou se hodně tvrdě soutěžit, aby jsme hledali milost. Ale jak tohle to přece vůbec nemá žádnou právní váhu. Ale jestli chcem ty peníze, a jestli chcem aspoň půlku té dotace, tak já vás teda žádám a hlasujeme o tohle to. Když bude soud, může se stát, že ta firma prostě nebude, zmizí a nebude mít nic. Jako je to velmi jednoduchý tohle to přece. My to známe do těch případů. A kdo chce moc, většinou nemíňuje nic. Já si myslím, že na určitý podíl možná nějaký náš tam byl, možná jsme vybrali špatnou společnost tehdy, ale to bohužel výběrové řízení bylo tenkrát kompromisní, která nám to organizovala. Takže svým způsobem i nevidně v tom určitý podíl viny máme, já to takhle vnímám. Ale rozhodně, jestli chce nějaký peníze dostat zpátky, hledejme kompromis a nesuďme se. Oni nám nic nedají a my je budeme muset dát soudu. Nás to bude stát ty soudní poplatky. Ne je. Oni budou jenom kličkovat a budou utíkat. Paní Řezničková, prosím. Já se chci zeptat, jestli z věty o spoluúčasti na odvodu za porušení rozpočtové kázně jsme připraveni s vámi jednat a tak dále, jako zřetelně vyplývá, že jejich nabídka je ta polovina. Protože tady je pořád jako ne nabízí, ale jsme připraveni jednat. Já mám informaci, že jejich nabídka je polovina v tuto chvíli. Protože to v tom dopisu není, tak ta informace. Jako v tom dopisu jsou věci, které by tam být neměly, to jste si všimli správně. To je jako, to je v pořádku. Ale prostě některé věci takhle byly slíbeny. Jako pokud ne, tak my se budeme soudit stejně. Ale jako prostě už tady, řekl bych, snaha o narovnání těch problémů je v tuhle chvíli. A pak bych teda se ještě obecně vyjádřila k přístupu téhle společnosti, protože několik let jsme tady slýchali a brala jsem to jako logický argument, že město, co by like, si najímá odborníky na to, aby ho zastupovali teda v takovýchto řízení a podobně. A potom vlastně dostáváme odpovědi od této v úvozovkách kompetentní firmy, že to vlastně vůbec není jejich problém. Jo. Takže já teď nerozumím tomu, když se něčím živím a jsem jako odborník, proč potom tvrdím, hele, to je váš problém a problém vás jako příjemce dotace a tak dále. Jako přijde mi ten jejich přístup velmi neseriózní, ať nám teďka nabídli tolik nebo jinak, ta omáčka kolem v těch dopisech je pořád dokola a my za nic nemůžeme. Jasně, já tomu rozumím, ale prachy jsou prachy v tomto případě. Já nevím, jestli tohle společnosti budeme obchodovat. A nebo říkám za velmi, velmi přísných podmínek výběrového řízení, protože nemůžu tady říkat nějaké věci, které si pak oni poslechnou nám ze záznamu zastupitelstva, ani bych nechtěl. Jako já to beru jejich neobratnost, že to je jejich neobratnost, tohle to, co předvedli, ale jako oni pokud budou trvat na tom, že prostě nám nezaplatí ty peníze, tak my se budeme muset soudit, my se budeme muset soudit. My budeme muset platit ty poplatky, se podíváte na tu částku, nejsou to miliony, nejsou to miliony. Jo, a jestli teda chcem ty prachy v této podobě, tak já osobně bych zastupitelstvo na něj apeloval, jako prosím vás nebudu, protože to za to nestojí, tenhle ten bod. Jestli byste k tomu nepřistoupili. A já si totiž myslím, že druhá alternativa je tak, že se budeme soudit, bude nás to stát poplatků více, že těch 50 tisíc možná, o kterých prvoplánovitě jde. A nakonec nebude nic, protože může se stát cokoliv. Dneska prostě jako jeden den firma je, druhý den není. Já to tady nebudu rozebírat, abych tady nedával návody. Tak, pan Kasik, prosím. Dobrý večer. Já bych jenom ještě zareagoval na oba kolegy z KFČM. Já si myslím, že samozřejmě tady je pravda na ten text, jak jste upozornil na tu větu, že to je trošku nesmysl, že to nelze podměňovat, to je jasný, to souhlasím asi všichni. Ale já jsem teda řešil tady tu věc taky jen tak narychlo, ještě s jedním právníkem svým velmi jaksi úspěšným a dobrým. A ten mi řekl, že samozřejmě, že jako soukromá osoba by do toho určitě šel, do toho, jak, tak, jak je to nastaveno. Že
pakliže prostě je ta situace, jaká je, takže to je ta nejlepší cesta, jak to teďka udělat. A jako, že můžeme se samozřejmě potom ještě zeptat každý jinde, ale právníků, které známe, ale toto doporučení si myslím, že každý rozumný právník udělá. Já bych v tomto případě odstoupil od nějakých jako toho, co bylo, od nějakých animozit potenciálních, které tam můžou asi z minula ještě být, nebo nevím. A ještě bych zareagoval na paní řečničkovou v tom smyslu, že samozřejmě ano, těch sporů v tom v biznise jsou mraky. Jejich neustále všude to vidíte okolo sebe, když se s těma právníkama bavíte, tak najímáte si samozřejmě odborníky, jo, a oni tu chybu udělají a je potřeba se z toho nějak dostat ven. A já si myslím, že to, co tady jako navrhujeme, je opravdu nejlučnější cesta, tolik za mě. Děkuji. Já říkám, já nikomu nepřesvědčuji, jestli máte nějaký jiný návrh, nebo se si nějakou podejte, pokud ne, tak já ho podám, ale tím nechci uzavít tu rozpravu. Já prostě znáte představitele té společnosti osobně, já jsem tady měl možnost s tím asi třikrát jednat. Já si dokonce myslím, že to, co tam napsali, tak vůbec nemyslel, jak ho znám. Ale každá ta změna toho zákona je tak složitá, že se v tom nevyzná ani renomovaný právníci, proto se nedivte, jestli na takovýhle soutěže najímáme prostě firmy. To je realita. To je bohužel ten biznis s evropskými penězma, které já teda osobně nesnáším. A kdyby ty dotace nebyly a nebyly takovýhle prostě podmínky, tak bychom to takhle nedělali. Ale bohužel musíme to takhle dělat. A sami to neumíme. Takže já jenom proto říkám, že se asi nedožijeme lepšího zákona o zadávání veřejných zakázek, znamená tak, jak se nedožijeme lepšího stavebního zákona, to jsou iluze, prostě to udělat podle mě to chvíli nejde, ale nechci to tady rozbírat. Pan zastupitel Ondráček. Pane starosto, plně souhlasím s tím, že na odborné práce si je potřeba najímat odborníky a já věřím tomu, že když město uzavíralo smlouvu s touto společností, že je považovalo za odborníky, a oni asi jako odborníci také vystupovali. A já bych také předpokládal, a kdo podnikáte, kdo vykonáváte jakoukoliv jinou výdělečnou činnost, než jste zaměstnanci, tak jste zároveň, ale i ti zaměstnanci, jste asi pojištění. V případě, že uděláte chybu, takový daňový poradce, účetní je pojištěn prostě, protože pokud to chybu udělá, tak to prostě zaplatí z ty pojistky na blbost. Vy pokud jste zaměstnanci, zaplatíte to z pojistky, kterou taky máte. A já bych očekával, že i takováto firma, prostě pokud udělala chybu, že by se k ní měla postavit čelem a říct prostě ano, když jste tu chybu udělali, nebo samozřejmě pak by to v podstatě mohlo evokovat to, že to nebyla chyba, ale záměr, ale to samozřejmě nechci vůbec tvrdit, protože to o tom jsme se bavili už před těmi x lety. A pokud do toho materiálu podíváme se a jenom z těch kontrolních materiálů, co se podíváte, tak hned na té druhé straně, kdy se jednalo 8.11., kdy se uskutečnilo toto společné jednání, tak firma říká závěr, že závěr antimonopolního úřadu, že došlo k správnímu řízení, se mu jako nesprávný, že uložená pokuta je stanovena chybně a neoprávněně. Takže v podstatě tato firma ani nepřijímá rozhodnutí nejvyšší instance v této věci, to znamená antimonopolního úřadu, a říká, že stejně to je špatně. Takže oni v podstatě ani tu svoji chybu nepřiznávají a teď my jim chceme odpustit 150 nebo 140 tisíc, 148 tisíc, nezlej 150, tam se, jestli ta firma ani není pojištěná. Jsou to naše peníze. Ten spor nemusel být až takhle daleko, kdyby jsme vyřešili v roce před 6 lety, ale bohužel, kam se to dostalo, víte všichni, dostali to druhé volební období a ani se nechci ptát, kolik už jsme zaplatili za ty soudy, protože když jsme se na to opakovaně dotázali i na začátku tohoto volebního období, tak pan starosta vždycky říkal, půjde to k soudu, máme jasně, vyhrajeme a vidíte, nevyhrali jsme nic. Nevyhrali jsme nic, teď samozřejmě máme tady 50 tisíc a teď zase předjímáme to, jak by rozhodl soud. Já jsem v mnoha věcech těm soudům taky chodil a ono vždycky předjímat, jak ho rozhodne soud, je velmi složité, protože dneska ta právní jistota není žádná a byť máte dva skoro totožné právní věci nebo případy, tak rozhodnutí soudu může být odlišný, protože ani nezáleží na rozhodnutí jiných soudů a judikáty v podstatě ani neplatí. Takže ono předjímat zde, jak říká pan starosta, že by to mohlo dopadnout jinak, že nevysoudíme nic, nevím. Já prostě říkám, navrhuji hlasovat první o variantě B,
pokud neprojde, hlasujte si o variantě A. Je to samozřejmě legitimní právo každého z nás zastupitele, aby jsme se rozhodli podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Děkuji. Tak já na to zareaguju, odpovídáš si sám správně na ty dotazy, které jsem položil tady. Já jsem nikdy neřekl, že to vyhrajeme, ale že se budeme pokoušet prostě to vyhrát. A taky vím, jak to vzniklo, nevím, jak bychom tomu mohli zabránit. Možná, kdyby to bylo dneska, by k tomu nedošlo, ale dobře, stalo se tak. A já se jenom snažím minimalizovat škodu, protože už někteří psali, jak těch 50 tisíc musíme zaplatit, takové ty věci. Jinak o těch pojistkách, já vám to řeknu, chyby architektů jsou pojištěný, no tak jo, tak si zkuste s nějakým architektem sepsat smlouvu na 100% pojistku. Jo, to je ten vás vyženou, neslyšete architekta, dneska neslyšete žádného architekta, či něco chcete. Prostě nejsou. Jo, tyhle firmy, no tak asi pojištěný nějaký jsou na nějakou částku, protože nesouhlasí s hodnotitem, já si jim nedivím, já bych taky nesouhlasil s tím. A to moje přesvědčení taky je, že to uvozil fláka, ty jsou ještě víc, se na to vykašlali. Ale to je přesně o tom, že nikdo neví, jak to dopadne. Nikdo v tomhle státě neví, jak se rozhodne soud v Brně, jak se rozhodne soud v Praze. Prostě to je realita. Tak si nestěžujeme, prostě to tady je. Jenom říkám, že samozřejmě chápu ten návrh, budeme o tom takhle hlasovat. Ale že buď teda bude, jak se říká lidově, vrabec zrsti. Já bych se chtěl zeptat, před rokem, když jsme projednávali vlastně to, že to zadáme, aby to pan inženýr, aby to pan architekt Smilnický zpracoval ten územní plán, tak před tím rokem, když jsme to teda zadávali, tak těch návrhů bylo 32. Teďka koukám, že jich je tam 50. Znamená to tedy, že v průběhu toho roku se tam dostalo nějakých dalších 20, který my jsme teda neviděli, jako předtím. Prosím. Před rokem jste rozhodli o pořízení územního plánu, změny, nerozhodli jste o tom, kolik tam bude změn. Město se rozhodlo, že za tu dobu jednoho roku shromáždí požadavky a myslím si, že požadavky přicházely i po tom uveřejnění nebo projednání s většinou orgánem i oznámení. Takže město, myslím si, že tady vyhovělo i těm, kteří přišli asi trošku pozdě, nedalo je do další etapy, ale zapracovalo je do zadání a umožnilo se jejich požadavky v tom procesu zpracování posoudit. Dobře, děkuju. Pan zastupitel Sobotka. Já bych se chtěl zeptat, teda dál ten proces bude probíhat tak, že teda v tuhletu chvíli my schválíme teda toto zpracování a dalším krokem je, že k tomu bude nějaké veřejné slyšení, jo, nebo veřejné jednání, kde bude vyzvána celá vlastně široká společnost Trutnova, aby se vyjádřila k těm jednotlivým změnám, jo, jestli to správně tomu rozumím. Nerozuměl jste tomu správně, nebo nerozumíte tomu správně, je to tak, že teď zpracovatel to zadání promítne do návrhu. Jo? Kuchařka zadání a on z toho zadání udělá návrh. Návrh, který předloží dotčeným orgánům, jako státu, kterým stát hájí na jedné straně svoje zájmy, že jo? Obec bude hájit, nebo město bude hájit svoje zájmy tím návrhem. Společné jednání a dohodnutí toho návrhu mezi státem a obcí, kde na jedné straně jsou dotčené orgány za stát a za obec je pořizovatel a projektant, se dohodnou ten návrh dohodnutý předložení veřejnosti. Veřejnost se k tomu návrhu i dohodě může samozřejmě taky vyjádřit, protože jsou dotčeny osoby, vlastníci těch pozemků a tak dále, jestli s tím souhlasí nebo ne. Následně se ten návrh upraví a předloží zastupitelstvu vydání. Já jenom chci upozornit, že jsme svolali takové školení pro zastupitele ohledně územního plánu, ohledně změn. Přišlo 5 zastupitelů. To urychlili, tak já řeknu oba 2 dotazy najednou. První dotaz se týká, jestli by pan starosta mohl objasnit, jak to je s pronájmem bojiště, jaké jsou tam podmínky a tak dále, a jaký jsou podmínky pro konání akcí stran rušení věčního klidu, jsou nějaké výjimky a komu se případní zájemci o pořádání akcí na bojišti mají hlásit. Myslím, že v tom nějak víc jasno. To je první dotaz. A můj druhý dotaz zní, když probíhalo výběrové řízení na
ředitele pečovatelské služby, jestli podmínkou toho výběrového řízení bylo i vysokoškolské vzdělání. Děkuji. Tak, já teda na tu první otázku. Samozřejmě, kdo chce pronájem, narážíte s tím samozřejmě na pana Věketa, je to úplně jasný, tak se musí přihlásit zatím na městě, dokud nebude zřízena ta společnost, kde město bude mít nějaké kontrolní funkce. A víceméně ta smlouva s tou společností se připravuje, protože to je výsledek těch aktivit, které jsme tady měli, vlastně když jsme nabízeli to bojiště k pronájmu. To znamená, teď zablokovat termín, konkrétní podmínky pak s tou společností, ale nepředpokládám, že by se nějak výrazně měnili. Jako, a rozhodně není to tak, že by město nechtělo umožnit. Vůbec ne. Druhá věc, samozřejmě výběrové řízení, já jsem ho neorganizoval, já jsem tam ani nebyl, tak je to tak, že vlastně byly připuštěny bez dokončeného vysokoškolského vzdělání, s tím, že jsme chtěli slyšet názory jiných lidí, aby ta naše firma začala se trošku hýbat, aby to nebylo takový prostě klidný vody. No, víceméně tak, aby jsme mohli vybrat, to podmínkou bylo, všem byli připuštěni do výběrového řízení i bez vysoké školy, nadčež to výběrové řízení bylo zrušeno, byl vybrán člověk, který dodělával vysokou školu teďka, s tím, že prostě to s tím zkusíme, protože měl nápady, které se většině komise líbily. To je všechno. Tak, paní Bubnová se bude ptát. Já teď už v podstatě byla zodpovězena tato otázka, chtěla jsem se zeptat taky na to výběrové řízení, protože teda si myslím, že paní Topolovská byl člověk na svém místě, a tou sociální problematikou se zabývá velice dlouho a myslím si, že ví opravdu o čem mluví. Ale paní Topolovská tam samozřejmě zůstane. Já vím, jo. Ale v podstatě, že byla doporučená jako tomuhle tomu výkonu. To tak není, byly doporučeno, jich bylo víc, jako rada si může vybrat. To tak není a rada, kdybych chtěl být arrogantní, jak rada vůbec nezdůvodně svý rozhodnutí. Nic takového prostě není v tuhle chvíli. A my jsme se prostě rozhodli, že se nám líbil jiný kandidát výrazně lepší z hlediska, řekl bych, nastartování nových aktivit v té společnosti. Jako nechtěli jsme to, co tam bylo doteď. Prostě stojatý vody. A doporučuji se s tím dotyčným sejít a popovídat si s tím, uvidíte to sama, že jako rada se rozhodla správně, si myslím. Pan Sobotka? Jak paní Doplastila, známe jsme dokonce učil kdysi, takže vím. Jako, já jenom, abych to urychlil taky, tak bych taky mám dva dotazy a chtěl bych se zeptat. A abych to urychlil, taky řeknu najednou. Jsme s jedním Štěpánem podali návrh na nařízení zákaz podobního prodeje, teďka to bude jednat rada a já bych se chtěl zeptat na váš názor, případně teda nejenom na názor pana starosty, protože předpokládám, že to není jenom jeho názor směrodatný, ale i třeba místo starostů, jaký by byl třeba názor na to, pokud by to rada přijmula nebo nepřijmula, zase ten zákaz. Otázka je... To je první otázka, a podám tu druhou. A druhá věc týká se aktivity petice nějak jako občanů v Lhoty, kterým se nelíbí aktivity jako trailařů. Město jí, bylo to adresováno radě, že jo, město jí zřejmě přijmulo. A jakým způsobem se s tím vypořádalo nebo nevypořádalo, nebo co z toho, případně jestli byste to mohli nějak popsat, jestli tam dochází k nějakému jednání, nedochází k jednání a takové. Já vám to řeknu takhle, my jsme samozřejmě odpověděli tomu dotyčnému, nemyslel zastupovat celý petiční výbor, nebo jestli to napsal v záchvatu nějakým večer, speciálně třeba v té hospodce, nebo potom šel domů, ale to já nechci hodnotit tohle. My jsme odpověděli samozřejmě, že spousta těch věcí v té petici byly nepravdy. A zcela otevřeně, víte, je fascinující jedna věc, 3 roky to tam nějakým způsobem běží, a po 3 letech se někdo probere, že najednou, že se tam bude něco dít a tváří se jako, že o tom nevěděl, tak věděli. Jednali s nimi, já za ní nechci mluvit, za ty teroristy, oni tam udělali taky nějaké chyby hned na začátku, komunikační, nicméně, když se podíváte pak na ty záběry z té hospody, tak já bych teda jako opravdu to nechtěl moc hodnotit. Je pravda, že nám přišlo 22 dopisů přes kopírák, který se ptají na některé věci, jsou připraveny odpovědi, ti mě napsali, dostanou, to znamená komunikovat budeme, já se budu nabít, aby přišli za mnou. Že rozhodně nehodláme jim z vesnice udělat centrum vrcholového sportu, to nikdo takhle nemyslel, dokonce i trailisti prostě posouvají některé aktivity
dál od té vesnice, aby neměli pocit, že všechno se bude dít tam, k jejich škodě, protože si myslím, že představit, že v té hospodě, že to bude fungovat líp, já si to vůbec nemyslím. Já si myslím, že to, co oni tam kritizovali, že jim vadí auta zaparkovaný, že prostě, tak to je pravda, ty budou stát jinde od příštího roku, tam auta nebudou. Dokonce přemýšlím, že tam dáme zákaz vjezdu, kromě lhoťáků a jejich příbuzných návštěv. Bude to docela veselo, protože to taky o něčem svědčí, ale prostě ty auta tam nebudou. Ty traily budou ústit někde jinde, jestliže trail ústí do veřejné komunikace typu cyklotrasy nebo cyklostezky, tak prostě tam není proti tomu žádný odvolání. Jako to je mi líto. A já si myslím, že spousta těch věcí vznikla nepravdou, fámou, řekl bych, já tomu docela nerozumím, jako mě to připadalo, když někomu vůkli saze a začal prostě naprosto argumenty, které nejsou adekvátní té situaci, prostě buksovat vesnici k jednotnému odporu. Já nebudu panu Čepelkovi stát do svědomí, já si pouze myslím, že pan Čepelka, když je v klidu, tak se s tím pomluví dál, zda jestli je člověk. Připomíná mi to tu historku o tom, jak a hajduji, ale to nemůžu, nejsem doktor, nejsem psycholog, ani psychiatr. Takže jednáme s nima, samozřejmě jednáme, ale na druhou stranu prostě jsou věci, které se netýkají jenom Lhoty, týkají se všech Trutnováků, je to součást dolního Trutnova řadu let a samozřejmě měli jsme, když jsme jim tam dávali peníze, jak jsem dneska říkal o té restauraci, není poprvé, kdy byla snaha některých loťáků tam dát do pořádku, máme tady dokonce jednoho zástupce a vždycky to skončilo na tom, že se rozhádali, začali se závidět peníze, začali pomluvat jeden druhýho. Takže já věřím, tohle se postupně podaří dokončit, protože ten záměr těch trilistů je velmi dobrý. Mimochodem, když už nic jiného, tak vytlačili ty na těch motorkách z těch lesů, mě vadí víc, výrazně. A jestli někdo jezdí po pišinách, kde by, tak mi to teda rozhodně vůbec nevadí, naopak to považuji dneska za moderní, módní. A tak mimochodem, řada jiných měst poslala špiony na výhledy, že by to chtěli třeba u sebe, že jo? Ale bohužel ta situace je takováhle. Zákaz na řízení podobně. Jo, podobně, tak já vám řeknu takhle. Položte si otázku sám. Má to zachránit seniory před těmi šmejdy? A zachrání to? No já si to nemyslím úplně. Ale neříkám, že nechci s tím nic dělat. To jsem nikdy neřekl. Ale přemýšlejte o tom, jak to udělat, protože dneska řada podobných obchodníků k vám domů vůbec nedojde. Nedojde, pošlou leták, pak se vozou telefonem. Dneska nám roste generace seniorů, která umí zacházet s počítači, umí s internetem, tam ty nabídky chodí. Vím, že byly pokusy ve sněmovně a vůbec v parlamentu, řekl bych, potlačit aktivity těch šmejdů, které já považuji za lidský zuby, tím, co dělají. A že se to moc nedaří, protože oni si vždycky najdou tu cestičku bokem. Já jsem ochoten se samozřejmě o tom bavit dál a vymyslet systém takový, který by nám třeba mohl pomoct, všechny osvětit těch seniorů, případně je vybavit i ty, kteří nejsou vybavený, zařízením pro komunikaci s policií třeba, aby když tam někdo bude se dobývat, aby byli schopni zavolat městskou policii, aby tam přijela. Jsem ochoten tohle udělat a nemyslím si, že samotná vyhláška, proti tomu koukneme na ty texty, já s tím problém nemám, že to vyřeší. Ale to je těch obcí, kde je to obsáhnout, to vidějí, prostě znají se, řeknou si to. Velká obec tuhle juru nemá. Takže řešme to, já jsem pro omezit možnosti těchto šmejdů, ale zkusme najít jiné řešení, než jenom tohleto. A myslím nařízení rady, že málo. Jako, že nařízení rady je málo. Jako, pokud to má jako fungovat, tak to musí být vyhláška města, ale včetně ještě těch věcí, o kterých jsem hovořil. Ještě další kroky tam udělat, které by pomohly těm seniorům opravdu dovolat se pomoci, když je potřeba, když je obtěžuje a podobný. Říkám, principiálně jsem proti, ale je tohle potřeba dohladit. Ne, prosím vás klid, byl tady dotaz, já si myslím, že se odpověděl pan zastupitel Ondráček, prosím. Já bych se ještě jenom kratonce, nechci vůbec pochybňovat pravomoc rady, vrátil k tomu řediteli pečovatelské služby. Zeptám se jenom, jestli víte, protože tam byl původní požadavek vysokoškolské vzdělání, jestli máte představu, kdy končí to vysokoškolské vzdělání, respektive kdyby měl plánovitě ukončit to své studium a zda v případě, že by to studium nebylo v tom žádném termínu ukončeno, zda teda rada se s tím bude znovu zabývat a v případě přehodnosí svoje rozhodnutí. Ano,
Ano, to mi stačí, takže v červnu se o tom budeme bavit. Ano, ano. Ale fakt nepodceňujte ty věci. Jako, není pravda to, že když někdo si udělá vysokou školu, že má patent na rozum. Není to pravda. A to je ta výhoda té rady, že takhle může postupovat. To nemůžou jiný orgány jako státní. Tak, paní Dufová, prosím. Já jsem se teďka vrátila z Německa, jak jsem avizovala, dělala jsem se k malý průzkum, co se týče webových stránek našeho města, a chtěla jsem se zeptat, kdo je má na starosti, protože proběhl tady pokus nějakým způsobem o osvětu, nějakým propagací města Trutnova, ale co se týče turismu třeba pro zahraničí, skutečně ty stránky jsou hodně nepřehledné a nemají ani jakoby cizí verzi. Pokud tam je nějaký překlad, co se týče třeba války 1866, tak je to s mnoha chybami, nevím, kdo má na starosti korekty. Spíš by mě zajímalo, jestli si v tomhle ohledu něco dělá. Tajemník odpovím. Takže já bych vám trošičku oponoval, samozřejmě v některých věcech máte pravdu, ta druhá stránka, co se týče přehlednosti v loňské účasti v soutěži Zlatý erb, bylo dokonce zkonstatováno přes všechny výhrady, že ty stránky jsou výrazně přehlednější než ta varianta předtím. Samozřejmě vytvořit nový web není práce na týden, na dva ani na měsíc, bavíme se o tom už nějakou dobu, je to v návaznosti na schválenou marketingovou strategii, je to v plánu někde na rok 2019, že by se měl vytvořit kompletně nový web, včetně jazykových mutací, včetně toho, aby sloužil i pro mobilní telefony, aby byl čitelný, takže asi takhle ta situace teď vypadá. Apelovala hlavně na ten mobilní telefon, protože ho hodně lidí využívá, takže tam bych se... Jinak připravuje se aplikace na mobilní telefony, to tam je i v rozpočtu pro občany, aby mohli prostě komunikovat s úřadem přes mobilní telefon. Jako teď je to v nějaké fázi, kdyby už konečně nějaký verze mohly vypadnout z toho. Já si myslím, že by to bylo velmi dobrý, aby to fungovalo. Ale správné připomínky a bude potřeba dál to sledovat. Pan zastupitel Sobotka. Já jenom dovětek k tomu předchozímu nařízení rady by to mělo být proto, protože teďka nemyslím, nejvyšší správní soud nebo ústavní soud to svěřil jakoby radě, když byla vyhláška, kterou by vydávalo zastupitelstvo, tak to bylo zrušeno. Může to vydávat pouze zastupitelstvo tam v malé obci, kde není rada. Proto jsme to dávali radě. To jenom tak dobře, tak bavme se o tom, že jo. Se s tím bude pracovat. Dobře. A jenom se chci zeptat, ještě jsem si vzpomněl na dvě dotazy, jak jsme byli na tom veřejném projednávání dálnice D11, tak tam vlastně ohledně toho sjezdu na Poříčí, okolo kterého byla největší hádanice, tak tam zaznělo to, že vlastně i ten sjezd je v územním plánu i na druhé straně. Mohl bych se chtěl jenom zeptat, proč třeba nebyl využit ten, to je jenom jedna otázka. A zároveň vy jste v té souvislosti, pane starosto, řekl něco v tom, že se bude tvořit tam někde v Poříčí nebo něco středisko, nějaké na zpracování teďka nevím, vodíku a takové. No, to by mohl říct nějaké informace, mě by to těsně zajímalo. Tak ty dálnice, o tom moc neřeknu, já nejsem ten investor, já nejsem, jako bohužel, že oni byli takové, jako byli ty zástupci, investora, tak toho projektanta, tak bohužel, jako tím, že neuměli mluvit, tak to ztrácelo samozřejmě na šťávě. A jinak mimochodem, oni to přece ty lidi všichni dávno vědí, kde to půjde a tyhle ty různý poloměry, které tam kritizovali, nebo ty poměry, které tam jsou u těch silnic, to je přece jenom dopracování českých norem do toho, jak má vypadat křižovatka, jak má vypadat zatáčka. Takže to, co vypadalo třeba před x lety, kdy byla jenom studie, nějak tak po zapracování do projektové dokumentace zase má trošku jinou podobu. Vy to všichni víte, jak se tohle to dělá, jak se to pohybuje. Je to věc samozřejmě toho investora, to je stát v tuhle chvíli. A já teda musím říct, že předpokládám, že po tomto, a to byla naše dobrovolná věc, my jsme to nemuseli dělat, jako, ale já jsem to chtěl udělat, aby prostě ty lidi nebyli pak jakoby překvapený, tak oni budou muset najmout schopné vyjednavače, aby si i obstáli u těch lidí, protože to, jestli máme svět na jedné straně nebo na druhé, to po mně fakt nechtějí vědět, to já neumím. Co se týče toho energetického centra, tak to už je projekt, který tady připravujeme ve spolupráci s jednou z malou soukromou společností. Jsme dokonce v nějakým evropským spolku těch zájmů. Jako město, když jsem na Poříčí, na místě Popelkovo jezera, to rekultivovanou, vytvořit energetické centrum, kde základem by měla být sluneční elektrárna 5 MW, která ale by nebyla primárně jako ta, která by dodávala do sítě proud, to v žádném případě ne, jenom v případě jenom nějakých výpadků, nebo kdyby byl nedostatek proudu, jak by sloužila jako zdroj výroby vodíku a ukládání případně elektrické energie do vodíku.
Je to ve spolupráci s jaderným ústavem v Řežii, do budoucna jsou s tím velké plány. Já bych zatím moc k tomu neřeknu, protože bych tady zdržoval. A my jsme to tady předváděli taky veřejně už, tu záležitost. Je to velmi zajímavé v tom, že je to vlastně způsob využívání nových zdrojů, bez fosilních zdrojů, a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, protože začne o tom mít zájem velký hráči na tomhle trhu, a pokud by se to podařilo, tak samozřejmě by to byla zajímavá věc pro nás, protože ten zdroj energie ve formě vodíku dneska podle mě bude do budoucna mít zelenou. Jo, a bude se to vyvíjet. Samozřejmě dneska je velká překážka cena vodíku, protože já jsem zrovna zjistil, že vlastně vodík je strašně drahý, i ten šedivej, nečistý, a že i když dneska už mám takové zprávy z různých oblastí, a díky tomu, že třeba v hospodářském bude člověk, který se tím taky trochu zabývá, že by ty ceny mohly dolů, už jsou další věci, že malé alternativní vodíkové palivové články by prostě pomáhaly elektrobusům. Je to obor, který se rozvíjí, a rozvíjí se tak rychlým tempem, že prostě to, co včera jsme si mysleli, že je strop, tak zítra už je úplně jinak. Takže tohle se tady připravuje, dělá se na tom, je to soukromá iniciativa. My jsme jenom ty spolupracující, kteří mají zájem o to, aby se to tady podařilo realizovat. Prosím, paní Řezničková. Já se chci jenom v rychlosti zeptat, jak se to vyvíjí s tím projektem té cyklověže. Tenkrát o tom byla taková docela divoká diskuze i ohledně toho umístění. Je tam jsou tam žádosti, tak zatím nemáme informaci, že jsme dostali dotaci. A v té žádosti je pořád to místo na té Jo, musí být, protože to musí splňovat ty parametry. Tenkrát tady zaznělo, že se budou hledat nějaký jiný alternativy toho umístění. Je to mimo cyklotrasu. Tak se to nakonec vyřešilo si nerozuměli. Mimo tu stezku? No jasně, jo, to se vyřešilo. Další dotazy? Pokud ne, tak já vám poděkuju za vstřícné jednání. Jsem rád, že jsme to dneska zvládli, těch materiálů hodně. A než odejdem, tak jsou Vánoce, tak já jsem připravil tady přípitek, pokud byste se neurazili, aspoň trošku sektu na to, ať se nám se daří a ať ty příští komunální volby přežijí ve zdraví. Thank you.